Tak pánové, to je ten podnik, na to nám furt chodí udání. Tady rozdávají kolena do břicha, jako ten před náma, viděl jsi to koleno, co dostal? Jo. Pojďme to prověřit. Ok, chlapé, ale kapitáne, musíme jít přestrojení, takhle nám utečou, když nás uvidějí, bude vědět, že tam jdem nad něj. Ne, to mě vadí, že má policie respekt! I v Praze! No nemá právě, že? Jo, to je pravda, šéfe, já myslím, že bychom měli jít v přestrojení, jak nás nepoznají. Pánové, je vidět, že máte praxi z terénu, takže se půjdeme přestrojit. Ano, bude. Na tři rozkaz! Přelíkat! Na tři, neřek si tři. Mám tak těsnou uniformu, vole. Neřek tři, odřek rozkaz. Máme jít už, když neřek raz, dva, tři. Čas jsme počítali. Miráš, na co čekáš? Vyndej tu svoji pistou, prdel. Na tři čekáme. Tři kolena. Teď jsme tři. Aha. Pánové, na čas nahodit alter ego. Dobrý den. Co to je? Tak uši. Dajte, že jste někdo jiný. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Krásná paní. Já jsem jel s přáteli kolem, viděli jsme krásnou boudičku, drive-thru. Co nám doporučíte? Máme výborný pečený kuřátka a kolínka. To je ono, ty kolena. Vy tady fakt rozdáváte kolena? No rozdávám. Vy si za to necháváte platit? Necháváme, no. Tak to je zajímavé, to jsou oni. Tak my zkusíme jedno to koleno, ano. Určitě. A to mi dáte vy? Budete to si dát tady nebo sebou? Vy mi ho můžete zabalit sebou i. Ano, a nebo se můžete klidně posadit tady a můžeme vám ho donést. V sedě mi ho dáte. Co? V sedě vám ho dám, no. Tak tady kolega, teda kamarád Brunner si ráčí to jedno koleno. V sedě. Koleno. Dobře. A kuřata jste říká? A kuřata. Máme výborný citronovou zázvorový anebo originál. Pečený kuřátko. Tak chcem obě asi. Obě? Všechno půlky, chceme. Půlky. Půlky. Jo, půlku kuřete teda asi. Půlku a půlku, jo? Půlku. Co dál, pilo, co dál, poraď. Co ještě dalšího, něco nějaký? Máme výborný wrapy s trhaným masem anebo bulky. Wrap, teda zkusíme taky. Ano, a na ceduli jste měli nějaký ty jalapeños, něco takového. Máte máme taky? Kolik? Kolik to všechny? Všechny to je špatný počet. Dáme si ty jalapeños. Šest. A pití dáte taky nějaký? Určitě, Fanta, Cola, Sprite. Máme svoje, šéfe. Nějaká voda. Jo, my máme svoje. Máte svoje. Asi nemáme důvěru, ty kolena třeba to bude bolet, teda jako bude moc dobrý. Jo, a to si můžeme snížit tady teda. Jasný. Klidně se zaparkujte, tady se posaďte a my vám to hned doneseme. Tak jo, jak dlouho to bude trvat? 15 minutek. 15 minutek. Dobře. Děkujeme, tak děkujeme krásně. Tak jo, díky. Viděli jste jí? Svině vyzernou, ta dává ty koleno v sedě. Já to vím, hoši. Jsme tady správně, dobrá práce, za to dostanete odměny. Já se přiznala, ty vole. Že mi ho přijde zabalit sebou? Jak mi dá tu ránu doma? Do břicha. Koleno. Stará potom, šéfe. Potvora jedna, jak se tváře, jak byla milá, to jsou oni. Je to trash, mám to rád, chce se mi z toho hned. Přátelé, my vás vítáme u dalšího dílu Jdeme se. Dneska tu máme takový speciálek, protože tu máme vlastně asi jedinečný hladový okno na kuře. Je to drive-thru spíš. Drive-thru jsem chtěl říct, ano, děkuju za opravdu. Kuře a koleno. Drive-thru. A nestojí zatím nikdo jiný, než náš milej Šňupy, teda šupy, ne šupy. Ty jsi k***. Takže majitel autor Žebírková si udělal takovýhle unikátní koncept. Proč zrovna kuře a koleno? Ty vole, protože grilovaný kuřata a kolena nikdo už prostě nedělá dobrý. Všechno tak, skončilo u supermarketu, že jo? A supermarkety tím, že vlastně srazili cenu na nějakých vlastně 120 korun, 130 korun, tak to všichni přestali dělat. Ale jak mi to koleno zabalíš domů, ty mi jako... Kdo mi ho dá, když se ho zavolím sebou? Ale sebou ho dostaneš do pytlíku, akorát na něm je kuře. Ty mi dáš kolenem do pytlíku. Kolenem do pytlíku. Tak to chce Tomáš. Já chci taky, to mám rád. Vypadá to fakt dobře, ta bouda. Ale je to bunglovka. Plně obyčejná bouda, no. Bílá. Prej byla bílá, je nebe s dobou. Je to otevřený teprve 10 dní, takže je to čerstvý. Šupy, tady máš lomapek, ať ti to utíká. Ok, díky. Byly nějaký stížnosti na Google, že lidi čekají? Byli nebo nebyli? No, to nebylo u nás. Každopádně tady to mety, vem detail, ty kuřátka, jak jsi tam dělá. Chcete ho otevřít takhle, podívej. Ty vole, těším se na něj úplně. Jsou obrovský, ty vole, nějaký naspírovaný. Uvidí se s pečou. Jinak s těma kolenama to byl for, nedostanete koleno, to my pak dáme, když to nebude dobrý, jim kolena. A ty lidi, fakt, my jsme to nepochopili. Ale běžte si... Radši to uveďme na pravou. Kdyby se měli ty uchyláci na to koleno z okra, víš. Já mám dvě vepřový kolena, ještě se dám do huby teď. No, běžte si kdo sednout, připravíme to. No jinak, je to drive-thru, takže já přijedu autem tady, zaplatím, první okýko, tady mi to vydáš to a jedu domů. Hej, to je vlastně úžasný. Ideálka, co můžeš jít za volantem, víš co, jenom... Jinak jsou tady čedarové koule, grillované jalapeños, ale
Je to jinak v Praze v Měcholupích, ale dejte si kuře a koleno, pokud to chcete najít. Jsem pokud najte, no. Jsem to vlastně Župina, už jsme to řešili minule ve vaření, že jsem pojedem, tak jsem rád, že jsme tady konečně. Super, díky, že jste přijeli. My se ještě stavíme s klukama v Žebírkově, tak chceme taky všeho chutnat, vole. Oh yeah. Já se nezúčastním. To máme nějaký novinky. No tak to chci vidět, takže sledujte videa. A já se nezúčastním, že by to nebylo nestraní ode mě. Já už to tak znám, že... To miluješ to mě, je to tak. Ty bys dostal hovězí a zase bys se tam rozbrečel uvít. Koukej, jak je ogrilovaný ten ty kuřata tady jede, co jde? Na dovolení. Já jsem se točil včera celou noc s nima tady. Napíchali na prdeli. Celý kuře 200 šedé, půlka za 100 pade, to je tak v pohodě. Tyhle to kuře je docela veliký, za 200 pade to je levný, ne? Celý kuře. Jako já nevím, nekupoval jsem si kuře, nevím. Já jsem dlouho neměl ty vole, jakoby nějak takhle z toho. Koukám, že mají originál, ale i citronovo zázvorové. Grilované koleno jsem neviděl a do ruky. Jo, i trhaný v bulce. Já bych sem dal ještě smažák nějaký domácí do bulky. To bych si uměl představit. Ten tam jeden je. Pečené mini bramburky. My jsme měli ty bramburky, když jsme dělali vlastně to, ty toroj kladiva, že jo? A sežrali jsme ty brambory, jak dlouho se to dělalo. Tak jsme sežrali porci brambor, než jsme měli to ty. Jsou ty malý gratinovaný, se jim říká, nebo to, vy? Takový ty. Jo, takže my jsme sežrali brambory, než se udělalo to koleno, jak jsme dělali druhou várku. To musím říct, my jsme byli na Islandu, viděl jsi, jak tam měli přece ty pytlíky. Hotovej kvařených brambor i s bylinkama, že jsi si doma jenom bohřál, to nikde není moc? Jo, to vlastně v pondělí uvidíte, přátelé. U Hanze, na Anabolic Horse, Anabolic Horse, Swaglift. Na Anabolic Horse, Swaglift a u mě. Tohle vyjde kde? Tohle v pátek vyjde hned. Tak jo, takže těšte se na pondělí, jdem se nažrat! Akorát jsem chtěl říct, že ty vole, ty to děláš vždycky tak hezky s láskou to jídlo, vole, že vidět, že tě to furt baví, takže to bude dobrý. Ty vole, by to dělali ty lidi, ale který tady mají makat. To tak to vypadá dobře. Stehínečko. Takže máme tu citronový kuře. Ale čím jíš ty brambory, ty vole, nám nedal žádný příbory, takže takhle, ručičko, 5 bodů dolů, no. Počkej, tohle nejsou brambory. No to je švýcarská specialita, že jo, národní jídlo asi, rest. Rest. Na hrubo srouhaná brambora, akorát mi je dochucujeme teda, uspěšně se dochutíme je komplet. A nepřišel jsem ten repero rest, že on tam má lepší krokety. Je to lepší než krokety, za mě jako určitě. Klejnul si to rest. Dobrou chuť. Dělal jsem si doma ty chalapeňosky. No. Ale z normálních, který byly fakt jako pálivý ty vole. Čum, jak se z nich hulí. Vytek mi ten ser úplně srač, slanina na hovno. Sežral jsem to a posral jsem se, jak to bylo pálivý. Takže jsem se těšil na tyhle hrozně. Tak si dej, nech si chudat. Ale když budeš jít, třeba jsem teďka 60 kg paprik, zase budem nakládat, tak ti 2 kg co dám? Jo, 2 kg ne, ale kousek. On to dělá z nakládanejch, proto jsou fakt jako topový. Co papáš teda, chalapeňos? Ale to už víte, ten basic, to si dokážete udělat i doma tohle. To Šupy nám prozradil ten easy recept. Co pálivý? Nedokážete, když jste se toho pozdrav. Ale zvládze mě. Teď to máte hezkou atmosféru to video. Jak jste venku, hezky si mlsáte. Ta atmosféra je fakt výborná. Připadám si jak on the top, vole, se Stallonem. Ty kamionáci. Měl udělat větší příjezd pro kamiony tady, vole. Jinak dneska to nebudem úplně hodnotit číslama, protože to prostě je Šupýho kámoš, je to prostě, že nás sem pozval, víte co. Ale hlavně je to fakt zajímavý a unikátní. Není to prostě nějaký hladový okno, kde dostanete hambáče, smažáka, ale kámo grilluje koleno a kuřata. Jo no. To mi přijde, že to je fakt hezký a hlavně to vypadá hezky, ta bouda. Vypadá to hezky. Ten příjezd je velký, můžeš to tady sníst, máš tady vlastně 4 stoly velký. Zajímavý no. Hele, chalapeňo jsou brutální, nechám Tomovi. Já bych tomu chtěl nějaký dip. To je něco. Já jsem si říkal nějaký pálivý. Jo, hovno. Musím si vzít chleba. To je podle mě výpek z toho kuřete, co je jakoby dole. Jo, je to výpeček. Ty tak to chci. Košek se rozpadá kuřátko. Ty krávo. Fakt, jo. To je výpek z toho kuřete. Tak to je to ten nejlepší dipík, pane. Hej, tak tohle. To je... Teď si řekněte mi, až budete odlamat kuře, prosím. Jo, já z tohle cítím úplně ten žebírkov, pájo. Jakože cítíš tam to barbecue jeho na tom, úplně to má tu, prostě tu chuť, co znám. Je fakt, že Šupy si dělá signature jako koření svoje i barbecue omáčky v žebírkově a tak, takže to je fakt zajímavý. Jenom teda ten chleba je takový jako basic, no, ale s tím výpekem je to topka. Málo měkej, ale myslím si, že donese nějaký řemeslný, vole, z pekárny. Jo, on říká, máme nejlepší chleba a donese, vole. Teda, odnese bože, jo? Styď se!
Takže máme šupy, jestli tohle uvidíš, jakože jo. Jseš fakt genius a líbí se mi, jakože máš takovýhle nápady. Že jsi udělal vlastně basic věc, koleno a kuře, ale umíš to udělat tak skvěle. A ještě jako drive, ale ať jde do prdele KFCčko. To většinou z prdele hodně rychle. To jde instantně. Hele, říkám, já když jsem střelal naposled to vaření, tak jsem úplně na to koukal, říkám, ty vole, tam na tom šupy mi vidět, že to fakt baví. Hmm. Že to dělá fakt jako z lásky, že to fakt baví, že to není takový, udělám prachy na tej, na mrtkách. A ono vidíš, fakt... vždycky když jsme u něj byli a vařili rukavičky všechno a říká, to tam na žetule, to je fakt bomba, to úplně chutí. A hlavně, sledujte ho na Instagramu, že on si vaří furt doma. A furt si kámo dělá nějaký fočka, dělá si ramen svůj vlastní a takovýhle věci, on je hrozně jako, baví ho to jídlo, no. My jsme se na to tak těšili, že jsme si to prostě narvali do té huby a jedem všechno. Úplně jedno, co je na tom stole. Ale musím říct, ze všech jdeme s***at, Tonyho burgery a tohle jsou podle mě dvě nejlepší věci, co jsme dělali. Většinou jsou to fakt fast foody, jakoby prostě mainstreamový, ale tohle je fakt dobrý jídlo. Tohle je fakt strašně dobrý, to je prostě poctivý. No my vlastně po tomhle budeme ještě hodnotit bagetérku, vole, z Hell's Kitchen. Takže Emma vyhrála bagetu, dosledujete Hell's Kitchen, je to fakt dobrý, dobrá reality show. Jsem na to zvědavej, nemá tam maso, má tam jenom pršut, ale to bude v další díle, takže se na to můžete těšit. Dneska to ještě zhodnotíme, viď Peťo? A bylo to mít těžký po tomhletom. Kámo, s tím nemůže nic soupeřit. Hej, byla by prdel, že by najednou začali dělat víc těch, že bychom testovali víc takovýhle kuřat. Jakože nepoznám, který z toho měl být to citronový, fakt popravdě, ale... Tyve, možná teďka trošku cítím ten citronek. To je asi tohle no. Tak jsme jenom dementi a spilkli jsme si to. Já tady cítím tu pachuť na tom víc trošku. Tohle je dobrý, to mi chutná možná trošku víc. Já nedokážu přestat jíst to, promiň. Namočí v tom. Jsem neskoušel, počkej. Prasárna, kde bylo? Vlastně kdyby si zdal jenom kuře s tím chlebem, tak to nebude tak hrozný. Tady ty smažený věci už to už je prasárna. To teda. Kamo. Jak to cítíš, že to je už moc, ale no nic, to je dobrý. Načnem koleno, ať může jít Tomáš. Kolega Pilař musí ochutnat a já tady udělám trošku. Ty vole, to je super. Ono by to mělo jít hezky takhle od té, jo, to jde od té kosti krásně. Čum na to. Oh, vyndám tu kost, čum. Wow. Každý mý. Co to ožužláš? Jo. Kámo. Tady ještě jedna kostička. Ty vole. Co jsi do toho nablil? Zkusím takhle, hořčici, ten, co tomu říká, křeníček. Asi to je nejvíc prasácký, ale to no, jdeme s***. Takhle jsem se fakt nezabal nikde ještě. Ty vole. Je to tam. Kámo, odlom si tady do kůži. Mňam. A namočí do toho sosu. On sem nese ještě něco vlastně, ty p***. Ještě jste se objednali v repík. No nádherný. Jaký to je? Běž pryč, ať nás neovlivňuješ nezávislou recenzi. Hnus, to jsem rád. Koleno je skvělý, koukejte, jak se to rozpadá. Je to úplně... Snad se to odtrhává. Ježišmarja, je to top. Šupy udělal s nám mega radost, no. Jako fakt si zasloužíš jenom tu největší chválu. Já vždycky rád vidím toho kluka. Nevím, jestli si všim, ale i ty brambory, i tohle, jak je to čerstvě udělané, je to furt teplý, to je to furt teplý. To koleno je krásně teplý prostě. To kuře už ne, bohužel. Dostali jsme ještě vlastně v repík, mělo by to být trhaný kuřecí maso. A mě zajímá ta tortila, jak vypadá. Dej si, já si dám po sobě kusek a to mám, nebo my necháme zbyteček. Jsem už plný, ty vole. Tobe, máš tady zbyteček? Já jdu zbytky, no. To je ten nejdivnější wrap, jako jsem kdy měl. Kámo, to je totiž grillovaný kuřete. Normálně máš jako prso nějaký, že jo? Tohle je to grillovaný kuře. Nasekaný. Kámo, to je tak dobrý. Čím, jak je to masový. Chci ještě jednou kousnu, je tvoje. Dobrý, já si dám jenom kousíček, protože jsem fakt plnej, ale já si ještě dám... To nedojím celý páv, ještě si kusnu. To bylo na mě, neboj. Ježiš, to je tak dobrý wrap. To grillovaný kuře? To jsem nikdy ne. Ty vole, to mě... To grillovaný kuře, to jsem nikdy ne. Já jsem nikdy neměl jako grillovaný kuře také trhaný. To se nedělá, že normálně. Ale grillovaný trhaný. Kámo, to je tady to kuře nasekaný jako trhaný. Aha, OK.
to chut, vidíš to, ty vlákna, to je jenom stehení. To je křidílko. Vidíš, že to je tmavý maso, to je jenom stehínko prostě nějaký obraný. Jako trhaný, to grillovaný kuře. To má tak výraznou chuť, kámo. Cítíš to? To je úplně hrozně výrazný kuře. Dobré je. Je cítit, že je to fresh, no hodně. Počkej, já si to trošku upgradenu. A já si nechci tu bagetu již rád dneska. Dáme si jenom jednu. Všichni tři. Jo, hodnotíme jenom jaká je. Je na čase, aby nám k tomu řekl něco Tomáš. Takže tenhle ten vrep tady, co Tomáš zakusí, tak tam je to grilovaný kuře s tímhletím sosem, ten výpek z toho kuřete, s chipotle omáčkou. Kámo, ochutnej, jak má to výraznou chuť. Já nevím, jestli jste na to připravený, ale já tohle, co tady vidíte, tak všechno jako sežeru. Nasaj to. Brutálně, úplně noseme. Buď jak červí díra, Hans. Ještě tady máš chalapeňovský. Jinak teda, jste si oblíbili, co? Já se mega těším. Já miluju, já fakt miluju. Super říkal, že to dá i ke každému kuřetu tohle, jo? Celý kuře, když si někdo objedná, tak dostane normálně vždycky sosík k tomu, aby měl ňaminu. Ten chleba do toho sosíku, ty vole. Říkal Ben, to ty vole, jinak bych se toho chleba ani nevšiml, nebyl tam ten sos. Co máš, ty máš ještě bandurky. A na tomhle je to barbecue tvoje, viď, ještě trošku. Jo, jo. Naše barbecue, naše chipotle, no, klasicky. To znám tvoje barbecue už v hubě normálně. Paráda. To zní hrozně dobře, ale... Paráda, pak jako skvělý barbecue, vole, tvoje barbecue. Čím to je, jak je černý, ty vole? Hele, takhle... Jsi prožíš sluníčko tady, no? Ono, jako, když si to vemeš normálně, když už je něco vymyšlenýho, proč to, vole, dělat celý znova, když si to můžu vzít na žebru, víš co? Tam jim to zaplatím v nákladech a vemu si to sem a... Je to geniální. Hej, tak to nestačí vidět tohle. Hej, to je tak dobrý. Já jsem vám záviděl, jak jíte, ale v životě mě nenapadlo, že to je tak dobrý, ty vole. To musíš ochutnat prostě. Slyšel, to je 5 litrů navíc za to, jo, za tu recenzi. Tak já jdu. Já jdu na hlavák vydělat. Jo, šupy, kolik chtěli to celkově vyšlo, no, jakoby tak. Koleno 349. 349 koleno. To kuře je tak šťavnatý. Bramburky 89. 89 ty tater tots. To je dobrý. Chleba máme za 39. Už to nech tomu vy, mám jenom 4. Yes. Ne, papej. Ne, už mu to nech. Já se těším na to koleno. Ne, nech, já mrdám, hodej mi. Vem se celý. Vem se celý. No, měli jste to kluci, 1069 korun taková hostina, no. Ty pičo. 1069 korun, prostě nemyslím, že je úplně hodně, jakoby. Kámo, to není hodně. Jako my máme pro 4 lidi bych to tak viděl, že máme jídlo, pro 4 pak velký klapy. Ty mi to nedojme jako ráno. Já jsem narvaný, ty jsi narvaný, to je ještě půlka v repu, půlka kuře tady je. Čum, tady ještě kuře, Tomáš řekl. Zabalím vám to sebou, no? Ne, to sníme, i kdybych měl chcípnout. Ale jo, když vám to zabalíme, tak si může, a dávám tomu tortelky, můžete si v repu dělat doma. Natrhaný. Nebo tu bendr hodí do lednice a použije to na další vaření. Do šuplíku. Hele, místo toho, abyste šli do bordelu. Tak tady ty prachy utratíte fakt líp. A péro vám bude stát. Kolik máme toho kuřete ještě, ty vole? Hodně. Ale úplně přesně, jak vidíte v těch středověkých filmech, když mají ty hostiny, jak tam trají to maso a tak. Poprvé v životě se tak cítím. Jo no. Já jsem si úplně říkal... Takže kosti hodíme pod stůl prostě. Tohle, já jsem říkal úplně to samý, když jsem to je Tome, že bych úplně, že bych měl tu dnu jak svině, kdybych byl nějaký král, tak jsem píč, mrtvej. Jenom, že ty ji možná máš, my nevíme. Ale ještě. Je hezká, dělá mi dobře, hezký dna. Dunu jak svině. Dnu mám, vole. Udělal ten Bismarck, ne, ten si dával pečený kuře tak ke snídani. Kámo, kolik stojí v rep, vole, v KFCčku? Já myslím, že stojí taky 130, to pade? Nějak stejně jak tohle, no, asi. Tohle pak jako nedostaneš a to mám rád docela ty. Já myslím, že stojí 129 nebo 139, ty vole, kecal bych, ale podražilo to. Ou, teče ti to dolů, ty vole. Jak ještě vnatej, co? Ej, to jak kdybych měl zabalený úplně luxusní oběd v tom. Už se umejt, bylo to výborný. A já fakt nevím, co budem točit příště, já jsem zklamaný, vím, že už zase to nebude tak dobrý, ty vole. Tohle nemůžeme ani hodnotit, to je možná už skoro na vyznamenání tohle. A to koleno ti měl dát, za to čekám furt. A jo? Tony a Šupy bych chtěl, aby byli moji osobní kuchaři. To bych byl král. Za kuřata. Tak ty jsme to dál nevykvíleme. Byl jsem si úplně krotý. Šupy nám nabíd, že bychom mohli jít do Sapy na nějakou luxusní kachnu.
na kachnu skvělou. Takže jestli chcete vidět ještě díl ze Sapy, tak mohli bychom zajít. Přijedeme a zajdeme, tak napište do komentářů. A hlavně vás vemu vole do jedné zeleniny, kde dělají úplně brutálně nakládaný dole lilky na kyselo. Nakládaný lilky na kyselo. Lilky jak vajca. A, mám trošku PTSDčko z lilku z podcastu s Vláďou. Lilky máme rádi. Tak jo. My přátelé jsme na konci, žijeme, máme zbytky s sebou ještě. A já jsem plnej vole na dva týdny. Ale já jsem chtěl říct, že mi tečou slzy, ale mě se takhle kapka po čele. A jo, nebreč z čela. Já jsem si tak opotil tady po tom jídle. Vlasy ty jo. Bylo to fakt skvělý. Děkujeme pane, děkujeme. Hele, ale jsem se toho dostal na to, kolik se toho měl. Já jsem nemohl přestat, ty vole. Nesnědli jsme toho dost, snědli jsme jenom za 1069 korun, to není zas tak moc jako. Ale děkuju určitě, každopádně ahoj. Sorry. Jsme tady každý den od 11 do 22 hodin, máme i rozvoz, Volt Foodora, osobní vyzvednutí drive-thru, přijedete, zastavíte, objednáte. Odjíždíte. Hej, to je vše geniální. Ale nemusíte nejlepší grilovaný kozata, nejlepší grilovaný kolena. Přímo z grilu tady, čerstvý. Ale jsi jediný, kdo v Čechách tohle dělá, ne? Jsme první drive-thru tohle druhu, no. Ale unikátní mekáče, koncept. Mekáče v KFCčka všechno tohle to znají, to ale grilovaný kolena prostě drive-thru nikdo nemá. To ne, no. Ale i kdybychom se neznali, tak by to bylo fakt zajímavý jako koncepčně to otestovat. A pak si to přijďte zkusit. Stojí to za to a zase kamion! Se omlouvám, jsem se nechal uní, jsem přežraný. Díky, kluci. Tam někam bych chcel zadu. Jo. Do dřezu můžu. Do dřezu. Tak jo. Pro boha lidi hna ráda. Tome, tak to vypni a ty nám pojď dát ty prachy. Co se směješ? Chceš se jak stavit? A teď ho nebym rád. Ne, lidi, víte, jak šupy vaří dobře, mohli jste to vidět, takže vyzkoušejte. A teď si jdem ho... Teď ho jdem to. Odešel. Ty vole. Dostal z něj ty prachy. Kámo, ani koleno domů mi nedal. Tam nemáš. Takže... Dáš ti mě doma koleno aspoň. Tady ti dám koleno. Hele, tohle tam maká, jo? Dětská práce. To tam dáme. Má koleno, chudák. To tam dáme, Tome, právě že to tam dáme, který zneužívá, vole, svoje děti vlastní. Jsou to doufám jeho děti. Já nevím, či to jsou děti. Co to je za brigádníky tady? To hele, dítě... on to nechal prázdný, tak jdem, Peťo, super koleno. Dobrý den, co si dáte? Vyčoruj tu kasu, Peťo. Dámy a pánové, nezapomeňte odběr, zvoneček, vidíme se u dalšího Deme sra... na Freakout. Už je, Peťo. Mějte se krásně, my musíme zdrhat. Ty vole!